Kluci, já už jsem mi dali objednávku, já jsem to šel namarkovat, natočil jsem pivo, vám jsem to přines. Máte to bohužel jakoby zdvojnásobený. Máte to zdvojnásobený, opravdu jo. Jsem si dal jenom 2 malý. Fakt to máte zdvojnásobený. Přesně jak jsme to spočítali, jak je to krát 2. 14 z velkých, ale 7. To dává víc, jako by... Opravdu, přísahám Bohu. Jestli těch velkých je 7, ne 14. Oni měli 2. Kdybychom měli 14, tak se tady, tak se tady takhle nesedíme. srozumit, Přesně tak. Opravdu ne, jako, kdybych měl 4 piva, tak fakt se nehádám. Ale fakt to tak není. Je tady to. Jakoby ty piva, které jsme měli, jsou krát 2, prostě my jsme měli 7 velkých piv a ne 14. Je to opravdu tak a jako nehádali bychom se... Tady piva nedohledáš, tady objednáš jenom ty první piva, ale ty jsou v tom meníčku. My jsme měli... Klukům tady zbývá ještě 7 velkých piv. 7 velkých piv, to jako, to nevyhovuje, jako 7 velkých piv, to bychom... My jsme měli po 2, my jsme měli po 2 velký piva a nějaký malý. My jsme tady s Karlem přišli, já nevím, kdy, jako první a po půl hodiny po nás oni. A my jsme měli burgery a tomuto pivo. Tomu pivo v menu. No. Každý jedno malý. Ne, jenom my 2, oni pak přišli mezi tím a objednali si velký. Oni nejedli a my jsme jedli a měli jsme k tomu jedno malý každý. Pak jsme si dali 2 velký. 2 velký. Seděli jsme tady s těma klukama a dali jsme si 2 velký. A pak ještě jedno, aby jsme tady si má ještě počkali, tak jsme si dali malý. Takže jsme měli jsme po 2, měli jedno velký, my jsme měli po 2 velkých a já jedno malý. Mám to fakt přijde tady si někdo. Ne. Ale já si objednal na Marku objednávku na to. Nemusí se to nějak znásobit nějak prapodivně, protože to prostě, my jsme se dopočítali 7 velkých a vy máte 14, což dává docela dobře najevo, že to je 2krát. 2 malý, to máte 4 malý, jako fakt to máte zdvojnásobený. To je blbost, prostě jako já jsem neměl, kdybych měl 4 velký piva, tak nemluvím takhle v klidu. No, já vím tu výtoč, jo. Tak jako vím, kolikrát jsem nám tady zanášel po velkých pivech. Určitě ne, určitě 4krát. No, malý, další velký a tohle. Přísahám Bohu, že jsem měl jedno malý. A jedno malý burger, který se prý nepočítá, který už je... A jedno velký. Ano, to se nepočítá. Takže já měl jedno malý a 2 velký. Dobrý den, já jsem manažer restaurace, je nějaký, můžete to obsloužit dneska? No, zaplatit 7 velkých piv a 2 malý. My jsme se dopočítali, že jsme měli 7 velkých piv a na už je 14, což znamená krát 2 a nedává to smysl. Já to vím, ale já takhle řeknu jednu věc, jako tady pánové nic ani nějak zrcadlami nemají vůbec. Máte nějaký kamery, kdybyste si to dalo dohledat? Jo, takže oni tady nemají vůbec nějaký z toho něco, že bylo to domarkované, jim to nejde do kapsy, rozumíš? No, jakoby to je konec konců jedno, ale tady jde o princip, že? že? Já vím, jako princip, tak mohla se stát početní chyba, třeba netýká se, jo? My tam máme 14 piv, ale měli jsme jenom 7 velkých. Takže že vám namrkli 7 piv navíc, jako? Ano. Který jsme prostě neměli, jako. Já jsem tady byl, jak dlouho tady sedíte, pánové? Sedíme tady 1-2 hodiny. Když jsi říkal o čtvrt na 9. Já vám řeknu to takhle, tady ty lidi už dělají pro nás už léta, v jiných restauracích není důvod, že by vás okrádali, jo. Není důvod. Ale jakoby o to nejde, ale jako nám nejde o princip, že by nás okrádali, tady jde ale já vám říkám, že já svým personálu věřte mi, že no to takhle není. My to víme jako kdybyste řekli pivo řekneme, ale 7 piv navíc, jako to vůbec to řešit nebudu. Pánové, zaplatte to normálně, když to platte každý zvlášť normálně. Já vám říkám, kdybyste řekli jedno pivo, může se stát, že se ale o 7 piv, že se... Je to přesně dvojnásobek. Je to přesně dvojnásobek, co jsme měli. Pánové, podívejte se na vás. Budeme muset někam zavolat. Podívejte se na vás, taky si to škoupili, tak chcete mi říct, že jste se každý dali ani 2 piva, že jste takhle opili? My nejsme úplný, a my jsme nám... Cože? Prosím vás, to je přesně dvojnásobek toho, co jsme měli, což dává jasně najevo, že to je krát 2. Prostě, že to tam 2krát naběhlo, než mělo. Ale proč by to naběhlo 2krát? Dobrý, ale proč bychom měli zapotřebí se tady s vámi hádat? Já jsem prostě měl 2 velký, jedno malý, já to moc dobře vím. A moc dobře to vím, protože nejsem opilej, pro boha. Dali jsme si burger. Takže prostě to nebudu platit, co jsem neměl. Já nebudu platit, co jsem neměl. Co, zaplaťte normálně, kolik chcete a pak už sem nechoďte. Já už mám zaplaceno. Já taky. Já vám jenom říkám normálně, že já svým personálu důvěřuji.
Jo, věřte mi, že personálu doma ale špatně. Já jsem zapadl se mě. Bohužel to tam nacvakalo asi omylem, třeba dvakrát. Jo, jako my neříkáme, že to je schválně. Proč bychom to radši utečíme bez placení, kdyby jsme byli nějaký cizinci. Ale proč bychom se tady s váma hádali, kdyby jsme nechtěli zaplatit? Ale já říkám, já říkám, že Maria normálně, jako myslíte, že tam klikne pivo, že naskočí sedám. A když jsme přišli, to by nás muselo být To by nás muselo být jednou tolik, jako. Že jste vypili 7 piv, Jakoby my jsme 7 piv v žádném případě nevypili. 7 piv jsme právě pili, 14 jsme nevypili. jo. Já říkám, může se stát, že jedno pivo možná na marku, ale že vám na marku 7 piv. Ano, dvojnásobek odhaduje. Ale ten systém normálně, to má koukám. Systém ano. Proč bychom si to ve 4 lidech vymýšleli? Proč jste se vymýšleli? Já nevím, ale on se taky nevím. My nejsme chudí, já mám po kapsách normálně 200, stovky. Já nic neříkám, že jste chudí nebo nejste chudí, já jenom říkám normálně, jako když on říká, že on to nalil, že on to furt nosil. Když on se jistý, že on to nalil. Ale my nejsme lháři. Ale on taky ne. Já vím, že oni měli jedno pivo malý Ulbru, pak se objednávali Ale mě druhý to malý. taky mrzí, takže vidíte, chodí rovnou, protože Jsme 4 malý tam takže navršili. normálně se píšte, platte pivo, burgera je to. Jo, my to klidně budeme platit. My jsme to zaplatili, jako. Ježišmarja, já vám říkám normálně, teďka jste mi přivezli takovou situaci vyvolka, protože on říká, že on to točil, že on to nosil. Je to dvojnásobek. Ale on z toho nemá nic, že by on to namarkoval, rozumíš? Ale jakoby nám je to jedno. Problém, že prostě oni měli 4 malý piva. Ale ježiš, 4 malé piva, Ale tak chcete říct, že jste přišli sem opili? Ne, ježiš, rozumíte na mě? Vy chcete mi říct, ale dobře, vy chcete mi říct, že jste takhle opili z 2 piv? My nejsme opilí. ale já vás tady jako No prostě hospodě člověk mají, že jsou pij, já není to urážka, ale z 2 piv neřekli jste, že takhle Pane, já vás tady vůbec jak neosočuju. Jde o to, že oni měli 2 malý piva kurvů. To už bylo jakoby nezaplacené. A to bylo pomený. A tady nám jsme si 4 malý piva. Není možný, ty vole. Kde je MC Čikule? To není možný, ty vole. Ty vole, co to má znamenat? To jsou takový kundy, viděl jsi to? My jsme tam 4, ty vole.